husary! Na husary! Vy, Alexandře Puškine, jste opilec a lump, pane, vašimi veršíky bych si nepřipálil ani fajfku. A vy, Dmitrij Kristove, jste pes a ještě jednou pes. Mé verše budou žít dál, zatímco vaše budou dávno zasunuty za pohovku dějin. Ha! Říká se po Pitěru, že vašimi verši si mademoiselle Lavonská podkládá kratší nohu u pijána. Mademoiselle Lavonská je kráva a sluka, pane. Beru to jako urážku její cti, pane. Mademoiselle Lavonská nemá čest, pane. Pokud vím, po Sankt Petěrburgu se říká, že byla konkubínou celé kompanie husarů. Na husary! Pitěru se říká, že vy sám jste býval konkubínou celé kompanie husarů. Na husary! Již dost, pane. Žádám satisfakci. Co? Kompanie husarů vám nestačila? Pozor na jazyk, nebo vám ho vyrvu z hlavy. Já mám svůj jazyk v hlavě. Ale v Pitěru se říká, že váš se obvykle nachází v říti knížete Orlova. Kníže Orlov je kráva a sluka. Tohle už tu bylo. V tom případě kníže Orlov je kolčava a kolopník. Jak říkají v Petersboro. Nechtěl jste říct v Petěrburgu? Ne, v Petersboro. A v Petersboro se říká, že je jak člověk, co vaří tresku, ač nemá ani vestu. Ne, Petersboro se říká, že zaparkovat v sobotu je pravraha. Tak je to, pane? Existuje jediná odpověď hodná gentlemana. Ano, správně. Výborně, pistole za úsvitu. Snídaně u Tiffanyho. Zprávy v 10. Všechno je hotovo. Je hotovo. Nuže to, zrušme to. Na husary! Husary!